Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. A jak jsem říkal v minulém díle, tak si v tomhle díle postavíme, nebo tak jako navrhneme, nebo načrtneme, nebo začneme stavět, nebo uvidíme, nový skladiště. Takže se na to rovnou vrhnem. Já jsem přemýšlel co a jak, jak to udělat nebo neudělat, jestli tady to nějak složitě přenášet ty truhly nebo nepřenášet. A rozhodl jsem se, že to, hele, tady jsou nějaký truhly, že to nebudu hrotit, že prostě udělám úplně kompletně nový, pokud tady žádný další nenajdu. Protože to v celku nemá smysl, fakt se jedná jenom, hele. Fakt se jedná jenom o pár kusů dřeva, takže to se dá přežít, že prostě tyhle ty jakoby truhly přijdou vniveč. No, tady ještě jedno. Takže já si prostě tady vezmu jenom nějaký dřevo a pustíme se do toho. Tady si vezmu tohle, to bych si mohl vzít už hned. Tady, Protože ty taky budeme vlastně přenášet pryč. Kraftovací bedínky ty si taky dáme pryč. Záměrně to dělám všechno před váma, protože vím, že máte rádi, když se nehraje moc za kamerou a přeci jenom jsem toho teď udělal za kamerou hodně, jak jsem nenatáčel, tak jsem si říkal, že tady to bude taková jakoby opravdu takový ten nefalšovaný Minecraft, kdy opravdu uvidíte úplně všechno. Včetně failů, jak tak mám takový divný tušení. Takže. Kde budou? Tady budou určitě dvě, tady budou dvě. Tady budou. Tady bude obě jedno, to vím, to si pamatuju. Tak, a teď. To znamená, že tady bude, to znamená, tady bude díra. To vám potom řeknu proč. Proč tady bude díra, tady taky. Taky vám potom řeknu proč. Nebo taky si potom ukážeme proč. To vlastně uvidíte. A pak bude díra tady naproti tomu. To znamená tady. Tady. Tak, tady je díra. Super. Takže jo. Takže já si jdu udělat nějaký ty. Tady si dám ty kraftovací bedinky. Ty si můžu dát už sem rovnou. To bude i jedno tady. Tak, tady si uděláme hodně beden. Protože beden není nikdy dost, že jo? Tak 16, to by mohlo stačit tady a tady budou dvě. Záměrně si tady nechám jedno místo, protože za prvý tady budou ještě pece a za druhý, abych, protože nahoře si to budu popisovat, takže abych tam měl místo na dvě cedulky, protože jinak by se mi to tam nevešlo a bylo by to takový špatný. A další věc je, záměrně si tady nechám ještě takhle jakoby odstup toho místa, kdybych náhodou někdy potřeboval ještě přidělat, tak tady mám jakoby místo na šest dalších truhel, kdyby se mi něco náhodou namnožilo nebo kdybych na něco zapomněl, tak abych měl ještě prostor k tomu nějak s tím jakoby manipulovat, takže takhle bych to řekl. Teďko můžeme, tady už můžu dát taky, tady můžu dát, tak tam takhle rozhážu, je to v celku jedno. A teďkon, tady budou takhle pece budou i tady a pece budou i tady nad tím, ale první, co uděláme je, že si jdeme udělat, co si jdeme udělat, efficiency, jo. Jdeme si udělat pistny, sticky pistny a tady si zmohla redstone torče, tohle se mi potom taky hodí, to si ukážeme proč, potřebuji určitě nějaký kabel, ten mám u sebe, to by mělo stačit a potřebuji rozhodně železo, 4 kousky železa a co ještě potřebuji, poraďte mi, co ještě potřebuji. 4 kousky železa, redstone, jo, slime boli, poslední 4 akorát, takže budu muset jít někdy taky nafarmit slime boli. A to mi nestačí tolik dřeva, takže já si musím udělat víc tady planků. Tak, uděláme si 4 pistny. Tak. Tohle to uklidím. Uděláme si z nich sticky pistny. A ty sticky pistny, dáme takhle sem. A sem. A sem. A sem. Teď si uděláme ještě jeden kraftovací stolek. Ne, uděláme si ještě víc kraftovacích stolků. Uděláme si minimálně ještě 4 a k tomu ještě jeden. 5. A to sice z toho důvodu, že jeden půjde sem, protože mám rád kraftovací stolky hned po ruce.
A čtyři půjdou sem. Ty čtyři jsou tady jenom proto, aby to vypadalo hezky, jinak by tady samozřejmě stačil jeden. Ale když jsou tady takhle čtyři, tak to jakoby udělá takový hezký. Prostě se mi to líbí. Tak. Tak. A asi někdo z vás si myslím, že už tuší a že tohle zná. Nebo a možná, že to nezná, co se dělá. Tak já to s vámi nebudu říkat. A každopádně, zvuky teda ještě vyřešený nemám, ale myslím si, že to nevadí, právě proto radši dělám takovýhle věci, kde to není vyloženě podstatný, ty zvuky, takže tady je velká tma teďka. Tak, tady po krajích, vidíte, že už to mám opravdu připravený. A kam zahnem sem? Tady? Tady to bude, nebo tady? Tady. Uděláme to sem až. Tak, takhle. A tady tebe vyměníme za... za Sandstone. Tak. A dáme na tebe páčku. Tak, tady si vezmu tohle. Jenom jednu, Pedro. Tak, super. Zapnem jí. A proč jí zapnem? Aby jsme viděli, kam až dosáhne nám redstone signál. Úplně jednoduše. Tak, tady už musíme dát další. No, já si myslím, že to budu muset dát ještě jeden tady určitě. Tady nám určitě nestačí už. Tak jo, takže sem dáme ještě jeden. Tak. Tak, OK. Takže teď je máme všechny vysunutý, to je dobrý. A když je zasunu, tak se mi zašoupnou. Tak, to jsem potřeboval. Zatím ještě si neukážeme proč. Tady to zase zadělám, protože mě by se to jinak blbě stavilo, proto jsem si tam udělal ty díry. A tady to taky můžu zadělat, protože tam už nebudu potřebovat jít. Ale mohl bych si tam hodit. A radši to projdu, jestli tam je dostatek světla. Ale vypadá to, že jo, protože bych nerad, aby se mi tady spomnovalo něco. Je tady teda požehnaně místa, to se musí uznat, že opravdu jsem s místem nešetřil, ale tak co? Tak, takhle. A tady to taky zacpu. Tak, ještě pak si s tím pohrajem, s tím designem. Každopádně, vezmu si tady Sandstone, těch mám strašně moc. Těch jsem si opravdu natěžil, jak jsem ukazoval v minulém díle hodně. A uděláme si tady střížku a to bude tady, bude roh. Já chci, aby se to dalo otvírat, ale abych tam měl popisky, znamená takhle, jakoby tady na té úrovni to bude. A tady na té úrovni, takhle, tak. Tady možná udělám i takhle, aby to vypadalo tak nějak hezky. A chci si počkat do další verze Minecraftu, abych si tady dal ty schody, aby byly stejný, protože vlastně tady ještě nad tím bude, tady bude ještě další truhly. A aby se dali otvírat, tak to chce tam mít ty, no možná, že bych tam mohl dát sandstony. Nebo schody, no já bych tam chtěl dát takový ty dřevěný schody, ale aby byly v té barvě, to znamená, že zatím to ještě nechám. A nebudu to hrotit a nejspíš tam nechám díru, nebo uvidím. Možná, že to tady takhle bych mohl. Možná, že bych mohl udělat. Ale to zase se tam pak budu blbě dostat. Já tam zatím nechám díru, ono to stejně vidět nebude. Teď si každopádně udělám ještě hodně pecí. Jestli tady žádný nemám. Já se podívám, jestli tady někde. Já totiž mám takový tušení, nebo to už jsem si vlastně bral tu jednu. Tak, uděláme si hodně pecí, protože pecí není nikdy dost, ale 8 jich určitě stačit nebude, to budu potřeba víc. Tak, tady budou nad tebou pece, tady budou dvě, takže ještě tady budu potřeba dvě, tady dvě a tady dvě. To znamená minimálně 8 pecí, teď jsem zapomněl, kolik jsem jich... Tak, a kde mám ty? Kde mám kabel? Tady. Minimálně 8 pecí udělám. Já hlavně, že chodím k těm, hlavně, že jsem si je tady dělal na prostředku. Takže uděláme 8 pecí. To si myslím, že by mělo už stačit. Zase jako vyloženě úplně taky plejtvat nemusíme. A dvě mi zbyly. Tak se, jo, tady. No, výborně. OK. Takže fajn, nemám tady nějakou prázdnou truhlu, nemám, ve všech mám bordel. Kolik potřebuji ještě truhlu? Ještě dost, jo. To je až škoda. Ale tebe bych mohl zničit. To klidně někam přehodím zatím. Aspoň bude truhla navíc. Tak, pojď sem. Já jsem plnej. OK, jsem plnej. Takže co sem uklidíme třeba? No nic, zatím se dá prostě všechen bordel takhle. Ať si jenom vezmeme tady ty dvě truhly, ačkoliv ty dvě truhly nám teda moc nepomohly. Proč si beru zrovna místo sekerky? Proč to dělám takhle?
Tak. Tady budou dvě. Je nějaká ještě prázdnější. Hele, tady ta je úplně prázdná, super. Takže tu taky můžeme vzít, ale jakoby nebudu to hrotit, prostě teď to takhle projdu a když tady najdu nějakou prázdnější truhlu, to je docela prázdnější, tak ji vyprázdním a vezmu, ale jinak jakoby prostě udělám nový, to jde o pár dřeva, že jo. Tak tebe bych mohl ještě taky vyprázdnit, teda tebe, tak tebe taky vyprázdním. To taky někam uklidím tady do té. To bude dobrá, to bude, ta se hodí. Tak. Aspoň, když už tak nemusíme vyloženě úplně plejtat, ale tebe si určitě uklidím, Fortune. Se ještě budeš hodit, protože nerosty budou docházet čím dál tím víc. Tak. Takže máme další a zbytek už si opravdu uděláme, protože tady bazíru na pár kouskách dřeva a mám tam opravdu toho hodně, takže si vezmu tohle to chci. Tak to by mělo stačit. Udělám si nějaký plenky. A kolik jich budu potřebovat teda? Dvě a tři je pět. A čtyři, devět a čtyři, třináct. Třináct truhel, OK. Co poblbnu? Tak, třináct truhel potřebuju. To mi možná ani nestačí, to, co mám u sebe. Osm. Deset. Jedenáct. OK, tak zatím máme jedenáct. Tak uvidíme, jak jsem to spočítal nebo nespočítal. Tady, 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 tady. Tak, a chybí mi dvě, takže jsem to říkal dobře. No, ty si myslím, že už bych zatím asi nechal. To už si pak přehodím tady, ať to zbytečně takhle to. A teď, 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 teď. Proč tady to, že jo? To si určitě říkáte. A ačkoliv tuto už je hodně použijené, tak takhle, jak to napadlo, jakoby mě jsem to nikde neviděl. To znamená, tímto to považuji za můj patent, ačkoliv je to hodně známý. A tady v podstatě pomocí dispenserů jenom si budu podát ty nejzákladnější nástroje. To znamená, že já si jdu udělat dispensery. To si vezmu. Shootery potřebuju. Proč shootery? Jo, na dispensery. A potřebuju luk. A redstone mám, u sebe mám. Takže potřebuji luk. A teď doufám, že nevyfailím, jak se dělá luk. Ale luk se dělá takhle, ne? A ty potřebuji teda čtyři. Čtyři luky. Já jsem tam určitě nějaký měl, ale to nevadí. A dispenser se dělá takhle. Ne, takhle, že jo? Jeden. Nemůžu je stakovat, ne? Dva. Tři. Čtyři dispenzery, OK. A ještě budu potřebovat. Ty si sem dám takhle. A důvod, proč je tam ten piston, je ten, aby se dali doplňovat samozřejmě, že jo. Já, když to bude takhle, tak je nedoplním, protože tady budu mít ty, ale nechci, aby byly vidět. A proto jsem si to dal takhle, to znamená, že teďkon ten dispenser není vůbec vidět. Což se mi hrozně líbí, že takhle vůbec nevím. A udělám si... Kde mám přepálený kobl? Jo, tady. Nemám to někde udělaný? Ne. Dobře. Udělám si, kolik jich potřebuji? Čtyři. Tak, pressure platey. Kamený, kamený. A v podstatě já, Togens už to je připravený. A teďkon, já to první doplním. Já si sem dám. Tady třeba budu mít, tady jsem viděl, že mám dvě lopaty, ne? Takže tam třeba budu mít lopaty, jo, takže já si to takhle doplním a zavřu a teď si řeknu, jo, sakra, došli, jo, ještě jednu tam dám. To je takový jakože to. Tak, budu to mít všechno naplněný, tady budou lopaty, tady třeba budou krumpáče, tady třeba budou meče a tady budou sekery, to znamená ty nejzákladnější jako je nástroj. A teď si řeknu, jo, potřebuji lopatu, takže přejdu, vezmu a jdu pryč. Se mi hrozně líbí a znovu, hleďte, přejdu a hned jí mám, jo, hned tady a hned přejdu znova. A okamžitě se mi doplní, takže nemusím nic mačkat, jenom řeknu, jo, potřebuji tady, jo, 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 ještě tady, dobrý, a můžu jít, prostě nemusím nic mačkat, je to takový rychlý a na ty nástroje se to hodí, hrozně se mi to líbilo. A abych si to mohl doplňovat, tak tam jsou jenom takhle ty, pistny, abych to jakoby odsunul, aby to bylo takový jako neviditelný. To se mi hrozně líbí, tak, a jo, a...
Já si myslím, že už máme nahráno celkem dost, nebo ne? Já se podívám, 15 minut. To by ještě šlo, to by ještě šlo. Takže já bych to tady mohl aspoň nějak teda dodělat. Já bych mohl tady to. Tady to bych mohl takhle zadělat, aby to nebylo vidět, protože se mi to strašně nelíbí. A jak to tam je? Moment. Kde to mám udělat? Tady. Tady na té úrovni. OK. Aby šli otvírat ty truhly. Sem ne. Aby šli ty truhly otvírat. Takže tady. Tak. Ale aby tam nebylo vidět zároveň. A chtěl bych tam dát, pokud by to šlo, tak bych tam chtěl dát torčky. Ono by to mohlo vypadat hezky, jakože to bude osvětlené, jakoby, že by to mohlo prosvítat. Uvidíme, jak to bude vypadat. Aha, tady já se nedostanu. Ale dostanu. Ale dostanu. Tak, jak to tady vypadá teďka? Tady je vidět jenom dřevo. Jenom dřevo. Tady nahoře je dřevo. A tady nahoře bude hlína. To se mi moc nelíbí. Takže tebe odstraním, holčičko. Tak. Ne? Takhle ne? Tak, pojď sem. Tak, došahnu tam, došahnu. Ale tak jen ne, až vejš, o jednu vejš. O jednu vejš, takhle. Tak, nechci, aby tady byly vidět ty. Nikde hlína, takže tady je to dobrý a tady bude taky, ne, tady je to dobrý, super. Tak a teď bych tam chtěl dát, teda, když už jsem v tom, tak bych tam chtěl dát torčky nějaký, aspoň šlo by to takhle. Zatím, uvidím, jestli to tak nechám nebo ne, ale každopádně se mi to docela líbí. Tady to ještě nějak asi uzavřu. Tak, že to jakoby bude nasvícený v pozadí, no. Myslím si, že to bude lepší, než aby tam byla ta ošklivá díra. Tak. Ještě sem jednu, tak, dobrý. A ještě sem. No, já si myslím, že takhle, tam se mi to nepovede dát, povede, tak. Tak, OK, nějaká torčka sem, torčka tam. Takže jo, takže já si myslím, že je to takhle už dobrý. Zbytečně bych to jakoby neprotahoval, já to za kamerou ještě přehážu a doplním. A tady vlastně, já bych vám to jenom ukázal, budu mít cedulek, budu mít dost. Tak, tady vlastně bude cedulka, tady bude cedulka. Tady bude cedulka, jakoby kde budu mít vždycky 1, 2, 3, horní, střední, spodní, abych to měl, když tak, kdybych se v tom neorientoval, tady bude cedulka, že kdyby byly vedle sebe, tak tam nepůjde dát. A to je vlastně, jo, tady už to je potom pochopitelné, jak to budou ty cedulky, takže všude budu vidět, jak co a jak. A tady mám místo, kdyby náhodou ještě potřeboval jakoby na 6 struhel, takže to takhle mám udělaný. Tak jo, takže já doufám, že se vám tenhle ten stavěcí díl líbil, že se vám líbí moje skladiště, že se vám líbí tady ten nápad. Ačkoliv říkám, je už používaný jakoby ten nápad s tím, že dispenzerám vystřelí nástroje, tak v tomhle tom provedení jakoby takhle, jak to je, jsem to já ještě neviděl. Šup a mám lopatu. A hrozně se mi to líbí, no. Napadlo mi to včera, když jsem si tak přemýšlel, jak si udělám to skladiště v kreativu, tak jsem si říkal, že vám to ukážu. Tak jo, už to nebudu prodlužovat. Děkuji, že jste se koukali, doufám, že se vám tenhle díl líbil a těším se na vás příštím díle, který nejspíš bude taky ještě stavěcí, ještě uvidím. Mějte se hezky, ahoj.